zavřeli večer, že jo? Jsme jeli 10 hodin. Ale ne, zavřeli večer. Jdeme tempo. One, nechoďte další, two, three. Kaši by si byl srandovní. Dobrá, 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 dob
Lass mich mit raus! Slavie porazila Francii 10-1. Slavie. Já jsem viděl, no. A jsou hodně vysoký, já jsem viděl, no. A ani jednu jsem to, že? A třikrát jsme to obránili tím, že to, že rozhodčí pustili tam. Justin.